Teď jsem přijel. Řekl bych místní vidra, ale místní vidra to není. Je pryč. No to já Radku, to se ti stát na závodech, nevím. No, jsem ho pustil zase kulturně, víš co? Jo, tak co tam máš? Ne jako staříci do hadru. No jo, prostě pitlák. Jdeme na to. Asi kávičku. Měli tam cívky od kabelu Mhm. na místech, kde? A to bylo gumový závody. Ale musel bych nějaký gumičky. Mhm. Další duháček. Papa. Zkusím jinou barvu. Očividně bílá jim chutná. Jo, já jsem dal do zelena, ale je to mohou. Fakt? Přijde mi to, že jo. Hlavně teda jsem dal velkou. Víč. Já zkusím tu Liběchovskou zelenou. To mi tady fungovalo, ale hnědo oranžová. Uvidíme. Máme růžovku. Uvidíme. Volná díra na přítoku. Co? Volná díra na přítoku. Hned ty vole, hned tam přišel. Ty vole, no ten je. Jo. Ten je teda. Toho si možná vezmu. Jestli se mi podaří vyndat. Já to hned okopíru. Si ven, jako prase.
nerad, aby mě to uřízlo. Nechce. Když že se půjde fotit, tak nechce. No pojď. To někam. Na růžovku. Nádhera.